Národní park Bako je nejstarší národní park s fascinujícím ekosystémem, nacházející se mezi řekami Sarawak a Bako v provincii Sarawak. Spousta zajímavých turistických stezek, nádherná vegetace, také krásné pláže a opičky makakové, to vše na vás Baku čeká. Pokud se chystáte na vícedenní výlet, doporučuje se rezervace ubytování s předstihem. V parku najdete více jak 30 km velice dobře značených turistických stezek a k dispozici jsou i průvodci. Dostat se do národního parku není žádná legrace. Ačkoliv Bako není ostrov, jiná cesta než po vodě do něj není. Jízda vratkými motorovými loďkami je prostě jízda. A protože se k hranicím parku přijíždí s odlivem a vás čeká 20-minutový brození se vodou po kolena, poteče z vás voda jak z hora, tak z dola. Za odměnu zde na vás čekají bohaté mangrovy, neobvyklé pískovcové útesy a výjimečná fauna a flora. Cesty malajskými národními parky jsou na asijské poměry překvapivě dobře značené a udržované. Žádné cáry toaletního papíru na stromech jako v Kambodži. Stejně jako v Česku sledujete barevně odlišené trasy a na rozcestích si vybíráte podle orientačních tabulí. Američané nadávají, že délky trasy značí v kilometrech a ne v čase, který průměrný chodec k jejímu zdolání potřebuje. Fakt je, že kilometr džunglí po kotníky ve vodě a bahně by byl jako hodinová vzdálenost citelnější. 1,5 hodiny dlouhý trek Telok Pandang Kecil je v Bako jedním z nejpopulárnějších. Trek stoupá zalesněným kopcem na výhled Telok Assam. Po dosažení náhorního plata, na které přežívá drsná vegetace, se pokračuje podél písečné cesty lemované masožravými rostlinami. Až na vrchol útesu s ohromujícím výhledem na záliv. Trasa rovněž prochází vodopádem Tajor, oblíbeným místem k odpočinku. Tento vodopád je poměrně malý, je nejlepší po vydatném dešti, ale je obklopen krásnou džunglí s malým bazénkem k osvěžení. Zatímco plavete, pozor na opice, které kradou nahlídané tašky. Téměř ve všech stojatých vodách šije sladkovodní želva kožatka světlouká Dugania subplana, která dorůstá až 15 kg. Má dlouhý, silný a pružný krk. Přední nohy mají velké ostré drápy vhodné pro kopání v bahně nebo písčitých usazeninách. Žere hmyz, koryše, ryby, rostliny a zdechliny. V Asii jsou mláďata exportována do Číny, kde slouží jejich maso jako prostředek proti impotenci a proti rakovině. Medvěd malajský je malajsky a indonésky nazýván berung madu, medový medvěd, což odkazuje na jeho velkou oblibu medu, pro který neváhá vyšplhat až do korun stromů. Anglický název zní sun bear, sluneční medvěd, díky charakteristické oranžové až žluté skvrně ve tvaru podkovy, kterou má na hrudi. Stejně zbarvenou srst má i v okolí tlamy a očí. Ačkoliv se malajský medvěd zdá být nebezpečným druhem, je dosti plachý a má mírnou povahu. Díky tomu a díky své velikosti bývá chován jako domácí mazlíček. Kvůli jejich malému vzrůstu bývají často nazýváni psím medvědem. Prase vousaté, známé také jako bornejské prase nebo vepř vousatý, Sus barbatus, je velký druh prasete. Jeho největší charakteristikou je hustý, nejčastěji bílý vous, který vyrůstá na lících a nad čenichem. Prase vousaté má protáhlou hlavu, úzké tělo a nad každým okem má výrůstek pokrytý štětinami, které mívá občas i na konci ocasu. Obývá tropické deštné lesy, křoviny a mangrovové bažiny na území jihovýchodní Asie, konkrétně v okolí Sumatry, Bornea a ve východních Filipínách. Živí se hlavně spadanými plody, výhonky, kořínky a larvami hmyzu. Žijí většinou v nevelikých skupinách tvořených z rodin. Tyto skupiny podnikají i výpravy na pole se zemědělskými plodinami, kde dokáží ročně napáchat poměrně značné škody. Prase v Bako se jmenuje Pepa. Kromě opic kahau žijí v Baku ještě makakové, se kterými se setkáte v táboře a nebude to ani tak rande, jako spíš loupežné přepadení. Makakové jsou totiž drzí opičí frackové, kteří vám seberou svačinu ze stolu nebo vyrabují chatku, než se nadějete. Dokonce se stává, že v tlupách šmejdí po táboře a útočí na osamělé ženy nebo děti. Strážci parku na rovinu radí nosit sebou klacek. V Malajsii se nejvíce vyskytuje zejména makak jávský a makak vepří. Je znám také pod pojmy filipínská opice nebo dlouhoocasý makak. Od ostatních makaků se liší zejména délkou ocasu, který bývá delší než tělo primáta.
Těla dospělých jedinců měří až 55 cm a délka ocasu je 65 cm. Samci jsou výrazně větší, váží 5 až 9 kg, na rozdíl od samic s váhou 3 až 6 kg. Makak jávský je společenské zvíře žijící ve skupinách, které čítají i 60 jedinců. Tento druh je nebojácný a proto často loupí v okolí lidských obydlí ve vesnicích i větších městech. Národní park Bako je jedním z mála míst, kde žijí v klidu a nerušeně opice kahau. Paradoxně právě kvůli turistům. Kahau je totiž endemit, jinde než na Borneu ho nenajdete a chránit ho kvůli turistům, kteří dovezou peníze, se ukázalo jako dobrá strategie. Kdyby kahau nežil na Borneu, ale v českých zemích, určitě by při své inteligenci primáta skvěle zapadl mezi naše pivní tatíky. Neobvykle velké břecho i nos, tedy na opici prazvláštní tělesné abnormality, mu nadělil Pán Bůh z úplně jiných důvodů. V přírodě má vše svůj smysl a důvod, tedy i obří břicho a nos. Ostatně, co je člověku k smíchu, může v očích samic kahau být nesmírně přitažlivé a imponující. Zatímco samice budí zdání drobné a usedlé venkovské paničky, S malým nosíkem poněkud nahoru, pán rodu je proti ní opravdovým goliášem. Váží až 24 kg, tedy nejméně dvojnásobek hmotnosti samice. je mohutného vzrůstu a svou nadřazenost nad samicemi i nedominantními samci dává své tlupě náležitě najevo. Pohyb v korunách stromů činí zavalitému nosáči jen zdánlivě problémy. Pravda, když pozorujeme skupinu kahau při přesunu podél břehu řeky, přílišnou obratností právě nevynikají. Tito vegetariáni jsou mezi ostatními opicemi výjimkou. Dokáží trávit rostlinnou celulózu. Ve velkém a členitém žaludku kahau přežívají vysoce specializované bakterie, které potravu fermentují. Chemické vazby celulózy naruší a umožní tak její trávení. Bakterie také deaktivují celou řadu rostlinných jedů v potravě, proto nosáč může žrát i listy, které by byly pro ostatní nepoživatelné. Zvláštní složení potravy i průběh jejího trávení jsou také důvodem, proč má kahau pivní bříško. Není to obezitou, kahau je prostě celý život nafouklý. Plyn vzniká rozkladnou činností již zmíněných bakterií. Ale v tom je ještě jeden háček. Sežerli kahou na jedno velké množství listů a plodů, bakterie je snadno rozloží. Ale naráz. V krátkém okamžiku vznikne v žaludku a trávicím traktu takové množství plynu, že to opici může přivést na pokraj smrti. Kahau tedy může prasknout. Zatímco jiné opice žerou pouze sladké a tedy dozrálé plody, kahau je nemůže, příliš by se nafoukl. Je odkázán jen na kyselé nezralé plody nebo listí. Za to hulman stříbrný, ten na žádné kamaráčovty není. Abyste ho viděli, musíte ho objevit dřív než on vás, jinak okamžitě mizí v džungli. Tento stříbrný lutung, také známý jako stříbřený nebo stříbřitý langur, je opice s šedými chlupy na tmavě hnědé nebo černé kůži. Samice mají do 51 cm s průměrnou hmotností 5,5 kg a délkou ocasu až 75 cm. Samci jsou větší, s hmotností do 7 kg. Po narození je opice oranžová a do svého stříbrného kabátu se oblékne ve věku kolem 3 měsíců. Má velmi složitý a velký žaludek a může trávit celulózu podobně jako kahau. Nemůže ji však konzumovat jako jedinou potravu. Hulman stříbrný žije na stromech v pobřežních mangrových porostech a v lesech podél řek od Barmy a Indočíny po Borneo. Velikost skupiny se pohybuje od 9 do 30 osob s jedním dospělým samcem a mnoha samicemi, které společně pečují o mláďata. Dospělí samci chrání své skupiny a území od konkurenčních samců hlasitými výkřiky a někdy i bojem. Ne každý prales vypadá tak, jak si ho Evropané představují. V Bako jsme byli i ve vyprahlém pralese, který byl na náhorní plošině na pískovém podkladě se stromy ne vyššími než 2 metry. V tropech prudké deště většinou splaví všechny živiny i hned do moře a rostliny tak musí bojovat o zbytek půdy všemi prostředky. Například lovem hmyzu.
Petronas Twin Towers je dvojice mrakodrapů v Kuala Lumpuru, hlavním městě Malajsie. Do roku 2004 se mohli chlubit titulem nejvyšších budov světa s výškou 380 metrů, ale překonal je Taipei 101. Nejvyšším ještě nedostavěným mrakodrapem v současnosti je budova Bionic Tower v Šanghaji, která má měřit více než kilometr. Dostaví se ale až okolo roku 2020. Nicméně věže se svými 88 patry jsou stále nejvyšší dvojbudovou na světě. Twin Towers jsou vzájemně propojené mostem mezi 41. a 42. poschodím. Most je ve výšce 170 metrů a je dlouhý 58 metrů. Na stejném poschodí je hala, kde je nutné přestoupit do jiného výtahu, aby bylo možné pokračovat na vyšší podlaží. Most je přístupný pro všechny návštěvníky, ale vstupenky na něj se musí předem rezervovat. Jedna věž je plně obsazena Petronas a jejich dceřinými společnostmi. Zajímavostí jsou také 120 metrů hluboké základy, na které padlo obrovské množství betonu. V březnu roku 1997 zdolával budovu francouzský horolezec Alain Spiderman Robert pouze holýma rukama a bez jistících prvků. Policie ho zatkla v 60. patře 28 pater od vrcholu. Robert udělal druhý pokus dne 20. března 2007, přesně o 10 let později, a byl zastaven opět na stejném patře. I když na druhé straně věže. V dolních patrech Petronas Towers v Kuala Lumpur City Center se nachází nákupní komplex Surya. Surya je původní malajský výraz pro sluneční paprsky, díky zahradám a veřejnému parku s brouzdalištěm. Bylo otevřeno 31. srpna 1999. Obchodní centrum se může pyšnit nejnovějšími modními trendy a množstvím světových návrhářských značek. Kuala Lumpur bylo původně hornické město, založené při objevení ložisek cínu na soutoku řek Klang a Gombak. Metropole Kuala Lumpur prodělala během posledních desetiletí mohutný rozvoj v oblasti obchodu, bankovnictví, dopravy, informačních technologií a cestovního ruchu. Kuala Lumpur ale nebude hlavním městem dlouho, již nyní se buduje město Putrajaya. Pomyslným centrem Kuala Lumpur je náměstí Dataran Merdeka, kde najdete nejvyšší vlajkový stožár. Jeho výška dosahuje 100 metrů. Zde byla 31. srpna 1957 vůbec poprvé vyvěšena malajská vlajka, což znamenalo konec britské nadvlády a vznik samostatné Malajsie. Kampung Baru je nejstarší obytná čtvrť Kuala Lumpur. Leží pouhých 10 minut od Petronas Towers a byla založena v roce 1899. Lidé zde stále žijí v tradičních dřevěných domech a preferují stará malajská řemesla. Už víte, proč si v Asii nedávat led do nápojů ani v civilizovaných oblastech? Hinduistické rituály lze spatřit při malajských svatbách a jiných obřadech. A indický epos Rámájána je dodnes hlavním námětem tradičního stínového divadla. Sri Mahamariamman Temple byl postaven v roce 1873. Jedním z nejkrásněji vyzdobených hinduistických chrámů v zemi. Chrámové dekorace zahrnují podrobné složité řezby, zlaté zdobení, ručně malované motivy i nádherné dlažby z Itálie a Španělska. Je zde umístěn také obrovský vůz, používaný každoročně během hinduistického festivalu Thaipusam pro přepravu božstva. Mešita Masjid Jamek je fantastickým příkladem indické muslimské architektury. Mešitu navrhl známý britský architekt A.B. Hubok a je zdobená nádherným klenutým sloupořadím s lesklými mramorovými dveřmi. Kousek odsud naleznete národní mešitu Masjid Negara, která byla oficiálně otevřena v roce 1965. Má 73 metrů vysoký minaret a může pojmout až 15 000 věřících. Bohužel na ceduli vstupní brány je napsáno, že nemuslimští turisté rovněž nesmí, takže vám nezbývá nic jiného, než se kochat její krásou pouze zvenčí. Na jih od čínské čtvrti narazíte na staré vlakové nádraží, které zde postavili Britové v roce 1911 a dodnes zde staví a projíždějí vlaky. Na první pohled však tato krásná bílá budova se špičatými věžičkami rozhodně nádraží nepřipomíná. Věž Menara Kuala Lumpur byla oficiálně otevřena v roce 1996. Impozantní betonová stavba je vysoká přesně 421 metrů a je nejvyšší věží Asie a čtvrtou nejvyšší věží celého světa.
Je postavena na malém kopci jménem Bukit Nanas. U pokladny zaplatíte 20 ringitů a výtah vás vyveze do výšky 276 metrů, kde se nachází prosklená kruhová vyhlídka pro veřejnost. Věž zároveň slouží jako vysílač. Ohromné masivu skal 13 km od Kuala Lumpur vás nadchne jedinečný hinduistický chrám v překrásném jeskyním komplexu. V lednu 2006 byla před celým komplexem odhalena 42 metrů vysoká socha pána Murugana, jejíž výstavba trvala 3 roky a která je největší sochou pána Muruga na světě. Kolem jeskyně je plno přidrzlých opic, které neustále hledají, co by komu snědli, takže si na ně dávejte pozor. Slavný domov hinduistické svatyně byl objeven před 100 lety. I dodnes jediným způsobem, jak se dostat až nahoru k jeskyním, je vyšplhat 272 schodů. Hlavní chrám, respektive jeskyně, je nazývána chrámová, stojí před ní socha Parvati, Šivovy manželky. Krom velké chrámové jeskyně jsou k vidění další dvě. Tmavá jeskyně Dark Cave a galerijní jeskyně Art Gallery Cave. Vstup do Dark Cave je poněkud problematický, jelikož ke vstupu potřebujete speciální povolení od Malajského svazu přírody. Každoročně je nejlepším časem pro návštěvu doba, kdy se zde koná raritní hinduistický festival Thaipusam, což bývá na přelomu ledna a února. Jedná se o extravagantní událost, hojně oslavovanou všemi příslušníky hinduistického náboženství. Poutníci si nechávají propichovat různé části těla a na zapíchnuté háčky si posléze zavěšují nádoby s obětními dary. Důvodem tak vysoké účasti je zejména skutečnost, že festival Thaipusam je v Indii zakázán a tak se hojně slaví zde, ale i ve státě Johor Baru a Penangu. Good morning. Good morning. Good morning. Good morning. Kurva. Kurva. Mezinárodní letiště Kuala Lumpur International Airport je nové, čisté, upravené a dobře značené, takže problémy s orientací zde opravdu nejsou. Mezi technické vymoženosti letiště patří například speciální automaticky řízený vlak, jenž vozí cestující mezi jednotlivými terminály. Letiště je vzdáleno 70 km od centra města, ale možností, jak se dopravit do města, je poměrně dost. Dá se jet buď to rychlodráhou za 35 ringitů, nebo obyčejným autobusem za 10, což je cenově nejvýhodnější řešení. V roce 2007 byl vyhlášeno třetím nejlepším letištěm na světě.